Omlouvám se, pane poslanče, necháte, pane předsedo, prohovořit pana poslance Nachera, děkuji za pochopení, prosím, máte slovo. Tak děkuji, paní místopředsedkyně. No, já budu hovořit o novele zákona o elektronických komunikacích. My jsme ve druhém čtení, takže teďka tady se mají načítat pozměňovací návrhy. Vy tam vidíte v červeně Mariana Jurečku, který načte ten svůj návrh, který je klasickým přílepkem. A já připomenu, o čem je tenhle ten tisk 774, protože jsem s dovolením byl na začátku tohohle tisku. Skoro bych řekl, že jsem iniciátor, minimálně byl iniciátor podvýbor pro ochranu spotřebitele, což mi doufám potvrdí i koaliční poslanci, kteří tady sedí. Cílem totiž toho návrhu je rozšířit působnost ČTU, Českého telekomunikačního úřadu, který vykonává komunikační činnost mezi účastníky, uživateli a operátory. ČTU doposud totiž rozhoduje spory týkající se dluhů za služby elektronických komunikací, ale vlastně v průběhu let se ty služby rozšířily. A najednou nastalo to, že vy máte jako spotřebitele spoustu věcí v té faktuře, jenom část z toho můžete řešit přes ČTU a tu další část musíte k soudu. Tady jsou ty položky, které my jsme řešili na tom podvýboru, a kde jsme vyzvali Ministerstvo průmyslu a obchodu, to tam byl ještě ministr Síkela, kde jsou položky, které jsou zařazené do gesce ČTU a ty, které vlastně dneska ČTU neřeší, ale do budoucna chceme, aby je řešilo, aby to bylo pro spotřebitelské, aby to bylo přehledné. Tak, tolik ta původní myšlenka. No a najednou se tam vlastně začaly, a to mělo být během pár týdnů, pár měsíců hotové. To je skutečně rok a půl, dva, nevím. A najednou se to vlastně celé začalo prodlužovat. Tak nejprve se tam objevily nějaké věci týkající se telemarketingu, což jsem nepochopil moc proč, protože to je věc, která této obrácení opt-in, opt-out, to je věc, která je čerstvá a zatím funguje, tak nevím, tak to vypadá, že ta změna neprojde. A pochopil jsem, že se to rok zdržovalo proto, že se řešilo mezi ministerstvem operátory a ČTU, ale zejména mezi ministerstvem operátory nějaké náhrady za odposlechy nebo něco takového. Tomu ještě jako rozumím, že to spadá pod zákon o elektronických komunikacích. Ale vůbec nerozumím tomu, jak je možné, že se tam objevil návrh odložit právo na digitální služby o dva roky, který s tímhle tím vůbec nesouvisí. Nezlobte se na mě, tohleto je neuvěřitelný. My tady řešíme elektronické komunikace, my tady řešíme kompetence ČTU, Český telekomunikační úřad, a najednou se tam prostě objeví digitalizace. Je to tam přece vůbec nespadá. Já nezávidím tu roli novému panu ministrovi Vlčkovi, protože on vlastně teďka tady bude nositelem něčeho, kde velká část toho se té původní materie vůbec netýká. Vůbec se toho netýká. A já teďka nevím, mimochodem, dámy a pánové, a to mě teda zajímalo, jakým způsobem se pak s tím popasujem, když ten pozměňovací návrh projde, jak já budu hlasovat o celku, když jsem byl původní iniciátor té změny, rozumíte mi? Takže my tady připravíme pro spotřebitelskou změnu, pak tam dáme přílepek, který se týká úplně něčeho jiného. Vy, když ten přílepek odhlasujete, tak ten původní zákon a záměr vlastně rozšířen o něco, co tam být nemělo. A teď já, jako původní iniciátor vlastně té změny, která má pomoct spotřebitelům, tak vlastně budu jako hlasovat proti tomu, pokud nesouhlasím s tím, aby se právo na digitální služby posunulo o dva roky. Teďka neřeším přímo ten pozměňovák Mariana Jurečky, to si řekneme asi ve třetím čtení.
co z toho vyplývá. To mi teda řekněte, jak se s touhletou věcí popasovat. To opravdu, kolegyně, kolegové, skutečně budete hlasovat pro přílepek nesouvisející s novelou o elektronických komunikacích? To skutečně budeme dávat různé věci, kde vám se něco nepodaří, tak vy budete vybírat jakoby nejpříbuznější zákon, nebo tam, kde to podle vás tak nebije do očí a budete tam dávat tyhle ty věci, které už ústavní soud několikrát označil za přílepky. Teď tady, já to tady říkám na mikrofon pro případný ústavní soud, tady skutečně nás, poslance, dostáváte do nevděčné roli, kdy my chceme hlasovat o zákonu o elektronických komunikacích, pojďme se pohádat o tom telemarketingu, tady vidím kolegu Munzara, pojďme se o tom pohádat, to jsou věcné věci, tam může to dopadnout hlasováním, jak chce, a pak samozřejmě to nezmění můj pohled na ten celek, protože respektuju, že většina rozhoduje. Ale v momentě, kdy ta většina rozhodne, že nám dá přílepek, který s tím nesouvisí, tak mě najednou nutíte, aby hlasoval pro celek z věcí, která tam vůbec nepatří. A říkám to tady jakoby na mikrofon, protože tím vlastně poškozujete celou tu věc. Takže, dámy a pánové, já jsem chtěl využít tohle druhého čtení a požádat vás, jako předseda podvýboru pro ochranu spotřebitele, kde my jsme opakovaně tohleto probírali, opakovaně. A fakt to byl porod, musím říct. Protože ne vždycky ČTU se vším souhlasila. Já doufám, že kolega Zuna, který tamhle sedí, tak mi dá za pravdu. Tak já jenom nechci, aby se to kontaminovalo věcí, která s tímhle s tím fakt nesouvisí. Prosím, rozum do hrsti, ať si to Marian Jurečka dá do něčeho jiného, anebo ať si udělá samostatnou nějakou normu, zákon, novelu, cokoliv, iniciativu, ale ať to prosím nedává do tohohle z toho jinak užitečného a celkem subtilní novely. Děkuji za pozornost. Děkuji, pane poslanče.